Máme, těch cihel máme strašně málo. Tady to vypadá jak s produkcí, tady to vypadá, že děláme nějaké oblečení, což je úplně v klidu, ale neprodukujeme žádný jíl, protože tady nemáme dělníky. Tak, my potřebujeme, tohle nestíhá. My potřebujeme šnaps sem dovážet mimochodem, abychom je mohli vyupgradovat, ale oni jsou nespokojení, to je ten problém. My bychom potřebovali šnaps. Šnaps, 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 a ten šnaps tady je ale je v malý produkci, ne? My tady neděláme. Jo, okej, okay, dík. Ale děláme dobrý produkci, ale brambory to chce ještě možná další, protože docházejí. Je, uděláme brambory. Ještě jedny, tak tím uzavřeme možná tady produkci brambor, protože víc se nám toho sem tak nějak jako asi nevleze. Tady takhle uzavřeme. Hezky. A ještě jednu destilérku teda. Budíš složitá matematika, ano. Tady na naší hlavní třídě bychom, já vím, že na to teďka úplně máme asi peníze, ale no peníze, no cihly, no. Já už chci, aby to vypadalo sakra hezky, tak už to začíná nějak vypadat. Tohle můžeme asi zastavit a tohle můžeme asi zastavit. Produkce prken je docela v pohodě. V pohodě. A jo, a... OK, co? Jej! Minus 10 red, plus 5 happiness, plus 5 happiness. Financial powerhouse, to... Nevím teda, kde to vzali, že jsem powerhouse, ale OK. Co chleba? Chleba dobrý, obilí dobrý, pšenice nic moc, nebo obilí nic moc. Lůj, lůj skvělý, nemá. Akorát jsem zapomněl, že potřebuji tu mídlárnu, co? OK. Jasně, a kam to chceš dodat, prosím tě, holka? Sem? OK, tak jo. 10 tun nístí do toho není, dovezeme v bezpečí. Na to se můžete spolehnout. Tady produkujeme. Kolik čeho produkujeme? A zbraně produkujeme, výborně. Takže si můžeme postavit první, druhý vlastně gunboat. Paráda, paráda. A chybí nám co? Dělníci, protože nám to sežralo. Nám to sežralo 100 dělníků. OK. Hadry jsou v pohodě. Je zajímavý, že tady nemám problém s produkcí v téhle hře, ale v té betě, co jsme hráli, tak jsem měl mám problémy s penězma. A v té betě jsme měli problémy s produkcí, ale neměl jsem problémy s penězma. Potřebujeme ten lůj, teda toto mídlo. Na mídlo potřebujeme mídlárnu 50 dělníků. Auč. Pojďme upgradeovat. Máme 50 dělníků. Blbost. Ne, dobrý. Protože tady pak můžeme vystavit další dvě, tři mídla ty na lůj, když bude potřeba. Máme škuner mimochodem volnej. Nemáme, co? Já potřebuji postavit škuner ještě. Abychom odvezli, nebo dovážili ten šnaps. Jak jsme na tom s produkcí toho jílu? Jíl dobrý. Já to nechám chvilku běžet a asi jdu odskočit. A propití. Za chvilku jsem zpět. V betě jsem se více kochal a tady jedu jak namydlený blesk. To je pravda, no. Ono jak to jedu i na YouTube, tak ono streamy celkově, když člověk streamuje, tak je to takový ležérní, že jo, dost často. Že to je prostě takový pomalejší, to tempo je rozhodně pomalejší. What? We put
Ha? My máme plno šnapsu? Aha, já furt vyrábím šnaps, nebo produkuju šnaps a my ho máme ty vole úplně šílený mraky. Jo, vytvořili jsme gunboat, potřebuji škuner, dík. Tak mi zastavte produkci, ale... Tak, minimálně dvou, děkuji. Ježišmarja, nemáme prkna. Šup, šup. Aspoň dvě rozjedeme. Tak, a můžeme už dělat něco? Školu? Uděláme školu? Uděláme školu. Kde uděláme školu? Přesně tady uděláme školu. Výborně, jak jsme si nechali místečko na to krásně. Ano, uděláme, co chceš. Jo, to jsme dokončili. Výborně. Okay. Výborně, dostali jsme kanón. Damage per shot, plus 15%, to je krásný. Hele, gunboaté, pojď vedle. Festival stále trvá. Ty streamy jsou dost často takový prostě ležernější, že jo? Nebo spousta streamerů, když si streamuje jenom tak, taky pomalejší, ty lidi dost, jako tolik nemluvějí, jsou, protože streamujou díl, že jo, streamujou 3 hodiny, 5 hodin, i klidně díl. A takový, a udržovat takový jako nějaký velký tempo, to je dost nesmysl. Takže... Revolution? Yeah, we're having a riot. Výborný. Takže to tempo je taky pomalejší, když to YouTube videa často ty tempa jsou mnohem rychlejší. To video má mnohem větší tempo a ten YouTuber daleko víc kecá, mluví a je to celkově za to takový rychlejší. A vzhledem to, že já tohle dávám na YouTube, tak se snažím trošku, aby to mělo podobný tempo jako YouTube, i když jako už jedeme 2 hodiny a 3 čtvrtě takhle v kuse, což je teda dost vyčerpávající, vám povím. Wow, my máme strašně moc těch dělníků, takže se posuneme. Posuneme se a odomkneme další ty. Další třídu, vrstvu, řemeslníky, který budou vyrábět okna, který budou dělat konzervované jídlo. A máme expedice, to jsem přesně čekal. A proto jsem se to vyvarovával, protože na to nemáme lodě ještě pořádně. Hele, škuner, udělej mi obchodní cestu. Potřebujeme šnaps. Odsud nalož šnapsu. Dej mi 5 kousků a tady vylož. Ne, vylož. Tak, ok. Chceme tam vozit něco jiného? Nepotřebujeme zatím asi, že jo. Cihly, ale to ne. Nebudu dávat zatím stávající nebo stálý trasy pro cihly. Tady máme quest. Hele, mini, ok. Kde máme tu vlajkovou loď? OK. Co to je, ty? OK. To by nebyla Ubisoft hra, aby tam nebyl bug. Vznášející se miny vodní. OK, to jsou spíš vzdušní miny, ne? Kde máme tu loď, mimochodem? Wow, pekelně daleko. Ty miny jsou až tady. To nevadí. Musíme to tam zavést. No, technicky je to od Blue Byte ta hra, ale... Vydává to Ubisoft. To je jako kletba v podstatě. To je jako kletba. Tak. Máme školičku. A...
čím víc vlastně budeme mít teďka artisanů, tím víc budeme vydělávat prachy, takže teďka s prachama by neměl být zase takový problém, si myslím. Yield v pohodě, hele, yield stoupá, takže my můžeme udělat další fabriku na cihly. Já jsem ti to říkal, že to levituje nad texturou. OK, jak jsme na tom s tím obilím? Jde to. Chleba dobrý, čuníku je málo. Čuníci nejsou vlastně žádný, ale máme obrovskou produkci klobás, nebo máme nadbytek klobás, nadbytek loje. Takže dobrý. Mídlo. Mídla je dost. Zatím. Máme strašně moc lidí. Ono, jakmile vždycky naplníte nějakou tu potřebu, tak se do těch stávajících baráků nahrnou další lidi, protože oni nejsou vždycky plně obsazený, jo. Třeba my tady ještě, tohle už máme, protože máme naplněný všechno. A i tohle máme všechno, takže tady plný počet lidí, 20. Ale když si vezmeme ty artisany, tak my naplňujeme jenom klobásy, chleba, máme školu, máme mídlo, sotva teda, jo. A chybí nám tyhle další, v podstatě tohle máme naplněný a tohle nám chybí. Že tady bydlí jenom 20 lidí. Máme ještě dvě, máme ještě kostel a pivo. A chybí nám ale divadlo a chybí nám room. A tady nám chybí to konzervované jídlo, šicí stroje, nějaký kabáty a univerzita. My můžeme zatím radnici, ale radnice mi k ničemu. Dobře, nemáme předměty, které by byly vhodné pro radnici, že? Kolik máme děl? 10. Kolik můžeme fregatu? Ne, 15 děl. Budeme mít první fregatu, až budeme mít 15 děl. Krása. Pokud mají mini přidaný komponent physics, Riddick body, tak je to jasné, protože budou skákat na hladinu. Okay. Hele, peníze máme dobře, s penězma jsme na tom dobře, takže my si můžeme teďka dovolit trošku, já si zahraju na City Skylines a rozjedeme tady krapánek okrasné. Okrasné okrasování. To je chabý tohle, ale to je chabý, přesadit. No accidents in week, ok. Tak. Začíná se to trošku zelenat všude. Ještě ty silnice, ale to je tragická produkce v jílu a cihel. Tady bychom mohli teda upgradeovat asi. Máme plný sklady. Shit. Jo. A máme tady už věci. Počkej, cihly nemáme cihly. What the hell? Počkej, a máte, co sem vozím? Šnaps. Jo, šnaps vozím. Šnaps mají, ale nemají hospodu. Takže musíme udělat hospodu. Mám bordel v tom, co kde už mám a co kde nemám postavený. Beryl Omara kupuje podíly. Vy můžete kupovat i podíly od ostatních hráčů. Což úplně nevím, co vám to pak přidává. Jsem ještě úplně nekoukal. Možná je můžete pak jako koupit úplně všechny, že jo? Ale kolik to stojí? 46 tisíc. Dobrá. Tím pádem tady jsou spokojení, tady jsou happy a můžeme upgradeovat. Můžeme rozjet yield. Break's over! Pracujte.
kuželíný. A můžeme přidat další. Tady jenom jedna jílová ta. Což je docela blbý. Protože se nevyplatí tady možná dělat fabriku na cihly. Vzhledem k tomu, že to je půl minuta a to je minuta. To by tak produkce tady trpěla. Si získu 1,5, ale pořád máš 29 omg, protože furt stavím, no. Těch pár stromů stálo několik tisíc, hele. Budem odvážet odsaď jíl. Budem odvážet jíl. Máme 10. Ne, máme 12. Sakra, potřebujeme víc zbraní. Cihly tady jsou dobrý. Můžeme naložit teda obilí sem, hele. Počkej, můžeme, tak to můžeme prodávat tady asi. Aspoň, aby se to jako... Nebo co s tím budeme dělat? Jako domů, můžeme to vozit domů. Můžeme to vozit domů, potřebujeme to vozit domů. To tady zvládáme. Z těch farem, co máme. Víc už tady stavě nebudu, to tady necháme, jenom aby to bylo. Toho máme spousta, toho máme spousta. Takže já to nepotřebuji zatím vozit domů, ty bláho. Mlýny nám jedou. Chleba máme. Potřebujeme jenom lidi, no. Hele, je tady nějaký ostrov, kolonizujeme ostrov ještě, kde mají jíl. Tady není jíl, ty bláho. Tady nikde není jíl. Tady je jeden jediný jíl. Ta naše loď už je u... kde je ta naše loď? Už se blíží, ok. Nechtěl by s tebou někdo povolit obchodní styk, že by si mu nějaký ty věci narval do EHM přístavu? No, on je bude muset prvé ale kupovat, že jo? To je ten problém. A oni po mně budou chtít asi, no záleží, jestli máme vztahy, možná to ovlivňují ty vztahy. Čím lepší máme vztahy, tím možná je menší šance, že budou chtít nějaký prachy za to. Ta odmítá. With such connections, may I meet expectations? No okay, ta to podepsala a ještě se nám zvedly vztahy, jsou se nám taky zvedly vztahy. A co ty? Ten bude požadovat věci. Ty se mi vysmál, okay. Tak jo, šmejde. A s tebou radši nebudu komunikovat, protože to by dopadlo velmi blbě. Minule. Hele, ale teď jsme v klidu, teď nás vůbec piráti neutočí. V té betě to bylo hrozný. Jo, a nepoučil jsem se a loděnici stavit dál, protože tady pak vzniká takový, nevím, možná to chci stavit dál. Hele, oni furt slavěj. Tak jo, a máme spoustu lidí, spoustu peněz. Já možná jenom vyupgradeu domky, abychom měli víc... Oni budou mít určitě větší spotřeby, ty. Ty artisani, ty řemeslníci. Co se tady děje? Já vy nemáte... Hele, tak vy přestaňte makat, protože loje máme stejně víc než dost. Mídlárnu možná, že bychom prodávali mídlo. Budeme prodávat mídlo. My nemáme ocelový ty. Jo, děláme ocelovou fabriku další. Ok, potřebujeme toho víc. Mimochodem, můžeme už uhelný důl, jo? Nebo ne, počkej. Nemůžeme, tady, až budeme moc, ok. Tady můžeme písek dělat v okna. Bychom rozjeli v okna už. Necháme ještě pár lidíček a... Jo, měj se hezky, Azraeli. Čau. Ahoj, Smilo, vítej.
Jsi IT samouk? Ve škole se programování nejvíce blížila tvorba tabulek v Excelu. U mě to byl Karel program. To asi nikdo nezná už. Programovací, nebo Karel, to byl jazyk nějaký programovací, či co? Počkej, robot Karel? Jo. Programoval, aby šel doleva, doprava, aby šel po schodech, nebo myslím, že po schodech tam bylo? Asi jo. Asi tam byly schody. Tak, už jsme tady. Měl by fungovat shift, myslím, že ne. Že to odshiftujeme. Jo, dobrý, jede, v pohodě. Tak, a ten škuner máme už, nebo co? Nebo co? Počkej, to je gunboat. Jo, škuner nemáme, protože jsem debil a nestavím ho. Ne, počkej. Nebo ne? Jo, když jsem ho už... Ten debil, když jsem ho postavil, že jo? Mayans. Jo, a jak to tam vypadá s produkcí oblečení? Takový ti klasik. Oblečení dobrý. Ona super, ryby super, jíl produkujeme. Hele, jíl by mohl vozit zpátky, co? A uděláme ještě další fabriku. Jakou tady má produkci? Hele, dá se to spočítat? Píše to čas, Ne, to nepíše, škoda. Jsem myslel, že by psát, jak dlouho trvá ta obchodní cesta a pak by se v podstatě dalo spočítat, kolik nastavit, že jo. To, ale to je moc práce a to se mi asi nechce dělat, takže to uděláme jinak. Vezmi tohle, v Mayans nalož jíl, já nevím, nalož třeba 5. A tady to vylož v netcupingu, akceptuj to. No a my to pak budeme muset ještě obrátit, že jo, až budeme mít víc slotů cihly, povez zpátky. A my zatím dáme produkovat fregatu. Fregatu. Jílu máme dost a budeme dovážet, takže mi dejte další cihly, děkuji vám. Karel byl super, jo. Karla jsme ve škole tedy neměli. No, to by tam ti učitelé nezvládli. My jsme měli v tom v domu dětí a mládeže, to bylo, no. Kdy bude giveaway? Potřebujem nutně odejít, chci si poslat aspoň tiket. Apofisi, jestli čekáš dneska na giveaway, tak to se omlouvám, ale giveaway bývá jenom o víkendech. Giveaway jenom o víkendech a vzhledem k tomu, nejsou givy v sobotu, a přesně tak, někdy i v neděli. Ale každopádně o víkendech. Ale teďka o víkendu nebude. 27. Mi to někdo pro boha připomeňte. Já to zapomenu, protože měla být už teďka 13. A to jsem na to zapomněl. Ale víkend teďka tady nejsem, takže bude 27. giveaway. Ty jsi to věděl? Co ten název? Ten název to je příkaz. Vykřičník giveaway. To je příkaz, víš? Do chatu. A když dáš vykřičník giveaway do chatu, tak ti tam vyskočí zpráva a tam je napsáno. Dvakrát do měsíce probíhá giveaway. Obvykle o víkendu. Ne, to je jenom... Samozřejmě, abych nalákal diváky, že jo? To je jasný. What? Jaj, my máme plno brambor. My máme strašnou nadprodukci všeho, to je masakr. Tady... Hele, počkej, nitr. Nemáme nitr. Jeden nitr. Hele, kolonizujeme ještě tohle, ne? Brambory tady jsou. Můžeme někde ještě brambory jinde než tady? Nemůžeme, co? Ty krásu, to bude masakr. Mimochodem, co oni mají tady? Hmm.
Já myslím, že diváci se lákají tím, že se jim rozsvítí i tebe červené kolečko vlevo nahoře. Jo. Jatka se mi tady nepostavili. Jo. To jsou ty cihly, které jsem poslal asi před hodinou. Škuner. Volej tě na pivo, narazili 14. Hele, tyhle věci tady neříkáme, jo, ještě před 10. hodinou a navíc je to nezákonný. A tak čau, uvidíme se zítra. Jo, hele, měj se hezky, užij si 14. A teď chceme postavit tohle, už konečně, tak, aby měli klobásy. To budou mít klobásy, výborně. Nechci si k té 14 dát klobásu? Dobrý, už přestanu. Čuníků tady máme úplný habaků, bychom mohli dovážet čuníky, ty bláho. Dřeva máme spoustu. Co chceme? Hadrů máme úplně neskutečné množství. Shit. Ryby máme, dřevo máme, hadry nám docházejí. Hele, že nedovážím já někam náhodou hadry? Nedovážím náhodou sem hadry, kde produkuju? Jak se to jmenuje ten ostrov? Dudami? Ne, dobrý, hadry nedovážím. Cool. Ale dovážím šnaps. A odvážím jí. Tady odvážím chmel a tam jíl. Tady potřebuju, mohl bych... Nemůžu odvážit další věci, protože škuder vezme jenom dvě věci. Takže mám smolíka. Lidi, nějak úplně nevím, co teďka dělat. Protože se nechci úplně rozjíždět v dalším tomhle řetězci těle budov. Asi bychom měli rozjet tyhle ty budovy. Policii nemáme vůbec nikde. Jaj, to se tam nevleze, to fakt. Tak sem. Tady to nebude dosahovat, ale to nevadí, protože tam postavíme další. Tak sem. Protože tady postavíme taky další. To by mohlo jít asi. Já nevím, jestli policie musí být jenom v obydlených budovách. Fire Rise Influence Radius can mobilize additional special units. Oni můžou dělat bordel tak nějak asi všude, co? Takže se to vyplatí udělat na vícero místech. Jo, tady uděláme další, protože jsem to tady blbě zastavil. Každý den jsou Vánoce? Tak jo, no. Tady zabereme našim dřevorubcům. Jo, ale to vyžaduje víc místa. Předpokládám. Jo. Shit, abych mohl posunout tu cestu, ale to by pak vypadalo hnusně. Takže to neudělám. A máme mimochodem... Jo, ne novou. Nový barák. Máme loď první. Fregatu. Teda loď ne první, ale první fregatu. Nejprve jsi vytrolnej z giveaway, který jsou přes víkend a teda s 14 pivem, tak dík. Jo, když se daří, tak se daří. Krásná fregata. Naše první pořádná loď válečná. Zakotvíme tady. Teoreticky bychom... Jo, ten quest bych mohl dokončit, že? Blbec. Tak a můžeme rozjet další? Nemůžeme, nemáme zbraně. Co je tohle? Škuner. Takže máme teďka aktuálně dva dělové čluny a jednu fregatu. To je docela dobrý. Máme spoustu peněz. Jo, a tu policejní stanici jsem tam chtěl postavit. Tady můžeme udělat pak ty parčíky,
protože tady ty parčíky u artisanů ještě nemáme. Medium Harbor. Jo, to je tohle. Tak ty jsou 2x2, takže tam se krásně vejdou. Tam bude místečko, tam to bude super. Pojďme tady zase vyupgradeovat trošku cesty. Festival stále pokračuje, jsou neúnavní ty lidi tady. Hele, noviny. Yeah, samý pozitivum. Happiness, Red Chance. Já to nebudu to zbytečně editovat. Mohl bych tam dát třeba peníze, že jo, nebo něco, ale ono nám to ubírá vztahy. S tou Chingovou. Já bych si měl nechat nějaký cihly. Dobrá. Jaké to stromořadí? Tak škola sem krásně padne, to je úplně boží. Má to cenu teďka stavět? Asi jo, proč ne? Bych mohl spíš jít od toho druhého konce, že? Ale trh, kde je trh? Tady je trh. Trh to bude chtít novej. A ten dáme... No počkej, musíme si udělat... To je jedno, jak to posuneme, když tak nás to nic nestojí. Jo, můžeme to udělat takhle, ale mimochodem. Jo, to by mohlo být. Tak, to je krásný. Pak to tady bude chtít hospodu a hasiče. Hasiči. Tak, a hospůdka na růžku. Tak, a budeme mít místečko pro lidičky tady. Budeme mít tady spousta místečka. Jo, to je kvůli tomu festivalu. No, jsou turisti. Lidí dost. Pojďme se věnovat tady koloniím asi. Ne, no, možná chviličku, protože už máme za sebou 3,5 hodinky. Obilí dost. Dělníku dost. Pojďme zase chvilku asi... No bylo na čase, myslím, že už byli všichni slušně pod obraz. Co budeme chtít? Asi že máme, trh máme, že tohle máme. Na to budeme potřebovat spoustu... surovin. Tak, to by mělo... To by mělo být docela solidní, takhle by měli tyhle by měli zase začít dělat. Ryby tady budou stačit, si myslím. Hadry vyrábíme, to by taky mohlo stačit. Šnapse, ale málo. Takže, kam to je? May. Nakládej tady 10 a vykládej 10. Děkuji. Co ten jíl? Kolik ho tady ukládáme? 27. Takže můžeme klidně vozit víc. Kolik ho máme tady? 47. Můžeme vozit klidně víc. Třeba 8, já nevím, aby tam zase zbytečně... Tam není potřeba... to můžeme dát navíc klidně, jo.
Že můžu dát klidně 50 a všechno prostě co je, tak ať to váží, ale tak což. Nip. Jsme už blízko aspoň. To možná stihneme, ty bláho. Můžeme další fregatu? Nemůžeme, kolik? Možná další fabriku na děla. Možná další fabriku na děla, protože to je pomalý, kolik máme že těch železných cíliček. Boho, těch máme dost, krásu. Školu tady postavíme ještě. Ta škola má obrovský za... No, ta dosáhne skoro všude, takže to je asi zbytečný dostavět. Policejní stanice, ta je zatím v pohodě asi. Kostelík je asi v pohodě. Krásu, tak bude muset rozjet něco novýho. Bude muset rozjet novej řetězec. Chmel tady není, chmel dochází, ale piva je víc než dost, ale budeme prodávat pivo nějaký. Prodejte pivo. A mohli bychom vytvořit ještě na to mýdlo jednu. A prodávat i mýdlo. Ještě zatím těžit nemůžeme tyhle věci. A já jsem mohl zatím vyrábět ten škuner, co? A my tady jeden škuner máme. Že bychom mohli naložit věci jako je tohle. A jako je tohle a jít něco kolonizovat. Přemýšlím si tohle. 4 uhlí. Potřebujeme 4 uhlí. 2 uhlí, 2 ocel, 2 vápenec. 2 železo, 2 uhlí. Zinek. Máme zinek vůbec. Je jeden tady, okej. Okay. Tady nic. Tady. A mimochodem to je veškerá ropa, kterou máme tady na tom ostrově, 4. Tak pojďme kolonizovat ještě tohle. Tak jsme... to potřebuju. Počkej. To uděláme příště, tady máme expedici. Shit. Jo, dobrý, máme to, fuj, okej. Okay. Už jsem myslel, že to nedostaneme. To potřebujeme. To je prosím pěkně moc pěkný. Produktivita. Jo, to je produktivita minus 20. Aha, to není moc pěkný. Ale snižuje to tu negativní attractiveness. To není špatný, zase. Minus 88 dělníků, protože jsme spustili loděnice. Bonus do slévárny bez vás. No ale jenom do toho, no, jenom jakoby vzhledu, co se týče produkce, to bude snižovat. Ještě, já bych hrál dál, ale... Ale máme za sebou přes 3,5 hodiny streamu. Co 3,5 hodiny? 3,5 hodiny nahrávání. Ne, 3,25 hodiny nahrávání, 3,5 hodiny streamu, takže tak. A dneska to tady zakončíme. Minimálně tohle video, 3,5 hodinový, 3,25 hodinový, který bude rozsekaný na jednotlivý díly a daný na YouTube. Pro dnešek je to vše. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tenhle záznam. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.